Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dneska bude trošku speciální, zase trošku jiný, kecací a určitě bude strašně dlouhý, takže se předem omlouvám. A bude to video What's in my bag s touhle s tou mojí novou, relativně novou kabelkou Oju. Doufám, že se to takhle čte, píše se to OJJU. A je to vlastně značka kabelek, které se prodávají na Zutu, je to česká značka. A ty kabelky se vyrábějí ve Španělsku, jsou fakt kvalitní, některé jsou kožený, některé koženkový, tahle ta moje je myslím koženková. A je strašně veliká, praktická, prostorná a já ji teďka tahám skoro furt. Jediné, co mi na ní možná trošičku vadí, nebo co bych vám chtěla říct, je to, že vlastně její zapínání je takhle jenom na takovouhle šňůrku uprostřed. A já jsem trošku paranoidní a občas třeba, když jsem někde v MHDčku, tak si to víc chráním. Třeba bych radši, kdyby tam byl nějaký zip, nebo kdyby se to dalo víc sepnout i jakoby takhle po stranách. Ale jinak ji mám strašně ráda a je super praktická. A dneska vám teda ukážu, co všechno v ní nosím. Takže já se na to vrhnu, ať to neprodlužu. První věc, kterou vždycky nosím, je samozřejmě telefon. Mám teda iPhone 5S a mám ho teďka v tomhle tom obalu. Doufám, že se vám to zaostří. Který je od značky Mujo. Ta značka se prodává na Woodies.cz a je strašně sympatická, jsou to takový minimalistický designy, takhle kožený, dělají věci na zařízení Apple, takže obaly na iPady, na Macy a tak. A tenhle ten konkrétní má takovouhle kapsičku, která mně přijde úplně strašně praktická, můžete si tam dát kartu nebo nějakou vizitku, nebo třeba číslo od šatny, když jste někde, abyste ho nestratili a tak různě. Já tady mám teďka zrovna tenhle lísteček ze včerejšího pop-upu z Win-Win. Tak další věc, kterou vždycky nosím, nebo vždycky, když jdu do školy, je iPad. Ten mám zase v tomhle tom obalu, což je značka Matt and Net. Zase doufám, že to čtu dobře. Ta se prodává na Urban Luxu a je to teda, není to kůže. Ta značka je vlastně veganská, je to nějaká náhražka. Ale je fakt kvalitní a vypadá strašně hezky. A takhle ho většinou používám, mám ho takhle vlastně ohnutý. A super je, že se dá tady takhle zastrčit. A můžete to mít takhle jako stojánek, což já používám vždycky ve škole. Že si to takhle vždycky položím k lavici a píšu. My teda nemáme lavice, my většinou máme jenom židle s takovou tou s takovým tím malinkým stolečkem, takže tohle je úplně ideální napsaní. Používám aplikaci Pages. Tak a většinou si tam teda píšu skoro všechny poznámky do školy, ale nosím s sebou i zápisník. Konkrétně mám tenhle ten Terry Bear, což asi znáte, je to nadace Terezy Maxový na pomoc dětem. A tenhle zápisník je super. Je vlastně takhle linkovaný. A je strašně příjemný, takový úplně akorát do kapsy, píšu tam různý nápady, nebo když prostě potřebuju papír. A s tím se teda pojí i to, já to vezmu takhle hezky logicky, že nosím i tenhle ten penál sebou, ten je z ateliéru Bláha, což je vlastně přítel jedný z našich čtenářek, která nám napsala, že její přítel dělá takhle věci z kůže. Jsou to takové různé penálky, peněženky, nebo obaly, kabelky. A je to fakt kvalitní kůže, je to hrozně příjemný. A vlastně ten jeho nápad zatím je, že vy si na tom webu vždycky ke každý té věci můžete určit, jakou chcete barvu té kůže, ale u většiny i jakou chcete třeba tu nit tam mít, anebo jaký třeba cvoček. Což mi přijde super, že si to můžete takhle personalizovat a vymyslet vlastně sami, tak nějak navrhnout. Tak a nosím tam, vejde se tam tak 4-5 tužek, ale já nosím to vlastně 3 propisky. Je to pro mě obrovská změna od Gimplu, když jsem vždycky nosila úplně obrovský penál plný veškerých zvýrazněvačů a tak. Psala jsem si obrovský nadpisy a vždycky to všechno celý vybarvovala. Tak na to teď už nemám tolik čas a nosím většinou jenom modrý tužky. Trochu nuda. Ale to, aspoň je to praktický a nemám toho hrozně moc v kabelce. Tak další věc, kterou denně se snažím nosit, je voda. Mám tuhle tu malinkou lahvičku, kterou si teda musím několikrát denně vždycky doplňovat.
ale je to fajn, protože mě to nutí pít, když mám u sebe takhle pití, ale zároveň nenosím nějakou velkou, abych neměla zase moc těžkou tašku, protože to úplně nesnáším. A mám teda tuhle tu malou, nevím, koupila jsem někde v supermarketu tuhle tu vodu. A jediný, co je vždycky vtipný, když s ní jdu na trénink a zase během tréninku si ji několikrát doplním a holky se mi vždycky smějou. Ale je fajn a mám ji ráda. Potom nosím kapesničky. Tak, další věc, co nosím, je tahle kosmetická taštička, ve které mám věci, které potřebuju denně. A abych je nemusela vždycky všechny předávat, tak předávám takhle v celku v taštičce. Ta taštička je z e-shopu Languo, languo.cz, kde mají úplně roztomilé věci. Zase ty všechny penálky, zápisníčky a tak, určitě tam mrkněte. Tady ta má vlastně takhle zip, který teda musím říct vůbec nepoužívám. A potom takhle na knoflík se otevírá. A zase zip, tady. Tak to vypadá. A co mám teda všechno vevnitř? Mám tam vždycky rtěnku, kterou zrovna mám na sobě. Teďka mám zrovna na sobě tuhle tu odmyku. To je odstín Ruby Woo. Úplně nejikoničtější a moje nejoblíbenější rtěnka od nich. A i asi celkově. Je to tahle, co mám teďka zrovna na puse. Je matná a vydrží úplně všechno. Druhá, co tam teďka zrovna mám. Mám tam většinou rtěnky takový ty, co zrovna nejvíc používám. Je tahle ta od Rimmelu Provocalypse. Tak. Tu mám v odstínu 500 Kiss Me You Fool. A ta teda taky strašně dobře drží. Má oproti tamtý rtěnce, která má klasický aplikátor, tak tady ta má takovejhle houbičkovej. Spíš jak nějaký lesk. A je taková tekutější. A když ji nanesete na rty, tak ona i hned zaschne. A pak už ji v podstatě nesundáte. A mají tady napsaný teda, že má držet 16 hodin. Já bych jí dala tak 6 spíš, potom začne už tak trošku cuckovatět. A blbý je teda, že když jste někde venku, tak ji můžete znova přetřít, ale tím, jak už tam jsou ty cucky, tak už to prostě nevypadá zas tak dobře. Ale nesundáte jí, no. To fakt nejde. Ona drží jak čert a jediný, jak ji sundáte, je pak olejovým odličovačem. Takže samozřejmě můžete si brát do kabelky olejový odličovač, ale já to tak teda nedělám. A takže ji pak spíš sundám až doma. Jo, a ještě jsem vám zapomněla ukázat, že druhá část té rtěnky je vlastně lesk a takovej fixátor, který si dáte přes ten první odstín. A je to teda jenom průhledný a mělo by to tu rtěnku zafixovat. A tyhle rtěnky jsou v prodeji na e-shopu Rimmel, rimmel.cz. A nebo v Rossmanech, ale nevím, jestli ve všech, nebo jenom ve vybraných. Tak, jo, tady, pardon. Další rtěnka, co mám teďka tady v té taštičce, je tahle ta od Macu, jenom takováhle nude. Teďka zase doufám, že se vám to zaostří. Ta je z té limitky, která byla minulý rok pro Enza Schuler, ale ten odstín si myslím, že má Mac i normálně, je to odstín Woodrose Luster. A ta je super, ta je prostě jenom taková fakt jemná a vypadá dobře. Potom nosím pudr. Teďka konkrétně tenhle ten Rimmel Lasting Finish odstín dvojku Soft Beige. A to protože je to prostě takovej malinký pudřík a když jsem dlouho venku, tak si občas prostě jenom přepudruju trošku nos a to je všechno, co dělám. Potom tady mám i balginy, protože mě občas bolí hlava, tak radši nosím u sebe prášky. Snažím se je samozřejmě nejíst jako nějak úplně často, ale vím, že když už mě ta hlava bolí, občas trpím na takové jako migrénky, tak mě prostě už nic jiného nepomůže, než buď se jít vyspat, což když je to ráno, nebo prostě když mám před sebou celý den, tak to nejde, anebo si vzít teda prášek. Další věc, co mám v kabelce, v té taštičce je tenhle ten krém na ruce od Neutrogeny. Ten úplně miluju, má krásnou vůni. Je to teď nevím, Nordic Berry, taková malina, jahoda, nevím. Ale je strašně příjemný, hezky hydratuje. A k němu mám i tenhle ten balzám na rty od Neutrogeny, vlastně ve stejné příchuti.
a ten je úplně boží. Skvěle hydratuje a je prostě strašně příjemný. A to mám, myslím, z DMK obojí. A pak tady mám ještě jeden balzám. Tenhle ten Skills. Ten je brusinkovej. A ten mám taky ráda, akorát jediný, co mi trošku vadí, že vlastně tady ten je takový, že se fakt hned vstřebá a je takový vláčný, hydratující. Zatímco tenhle ten je trošku spíš do lesku. Dělávám takový jakoby povlak na těch tech, které já prostě mám furt tendenci vždycky si jako otřít. Je mi to spíš takový jako, není mi to tolik příjemný, než tenhle ten. Jo, to byla divná věta, ale vy jste to určitě pochopili. Tak, další věc, co mám v té taštičce, teď se mi zdá úplně bezedná, furt tady něco vytahuju, je zrcátko od Lancome. Doufám, že se vám tady ukáže. Je takovýhle zlatý a nosím ho sebou prostě proto, že si nedokážu nandat trtinku, zvlášť když je takhle rudá. Úplně bezchybně, bez zrcátka. A ne, vždycky se mi chce chodit kvůli tomu na záchod. A další věc, co tady mám, je tohle, co jsem dostala včera na tom pop-upu u holek z Win Win Love. A je to šitíčko. A je strašně roztomilý, dala jsem si ho hnedka tady do kabelky, že ho budu nosit. Tak doufám, že ho, nebo no, je blbý doufat v to, že někdy využiju šitíčko, že mi třeba něco rupne nebo tak, ale hrozně se mi líbí. Takže bych ráda, aby bylo fakt užitečný. No a poslední věc, tady koukám, že jsem si mohla trošku uklidit v té taštičce, ale tak co, no, jsem taky člověk a hlavně mají fakt hezký design, takže vám to ukážu. Jo, tampony, opravdu tady mávám tamponem před kamerou, ale jsou to tyhle styria. A mně se prostě strašně líbí ten obal, já jsem úplně uchylná na veškerý obaly, vidíte tady ty taštičky, penálky a tak. Takže i tampony si vybírám podle toho, jak jsou krásný. Tak konec mávání tamponama před kameru. A ukážu vám ještě tady uvečku. Většinou ji nosím takhle na ruce, ale snažím se ji už dávat někam do kapsy, protože se mi to nelíbí mít ji takhle na ruce. Ale dost často si dělám prostě culík, když se potřebuju soustředit, nebo když něco píšu, když na něco koukám, protože mě prostě furt lezou ty vlasy do obliče. I teďka bych si ho nejradši udělala, ale musím to vydržet, to nutkání. Tak to bylo všechno z mojí taštičky od Languo. Tak sundám si gumičku a jdeme dál. Tak. Další věc, kterou určitě všichni uživatelé iPhoneu ví, že musí mít v kabelce, je nabíječka na něj, protože mi nevydrží celý den nabitej a většinou kdekoliv sedím v nějaký kavárně nebo tak, tak hledám zásuvku. Další věc je peněženka. Mám tuhle tu fialovou z Lindexu. Už ji mám tak rok a půl, možná dva. Je to na ní trochu vidět, když se podíváte tady na ty rohy. Ale mám ji strašně ráda a hrozně se mi líbí ten střih. Vlastně takhle vypadá vevnitř. Tady má takhle ještě kapsičky, které mám plný různých kartiček do těch kaváren a tak. A tady má ještě kapsičku. Jediný, co je blbý, že jediná kapsa na bankovky a na mince je tady ta. A ta bankovka se tam prostě normálně nevejde, takže občas je tam tak trošku, jako musím zmuchlat. Ale výhoda je, že já nenosím žádný moc extra velký peníze, takže když tu stovku zmuchlám, tak ono to zase tak nevadí. A samozřejmě jako nemyslete si, že ji muchlám jako takhle, prostě normálně přeložím. Ale tak furt jsou to peníze, tak se mi to úplně nelíbí. Tak, dál. Potom nosím už teďka většinou brejle, protože to asi o mě ani nevíte, že mám brejle. Já je nenosím denně, nenosím je jako přes den. Mám jenom 3/4 dioptrie na levém oku a nosím je teda vždycky na řízení, do kina a na přednášky, protože prostě hůř vidím nějaký prezentace nebo nějaký titulky a tak. A teďka máme školu většinou večer, takže už mám i takový unavený oči a fakt mi to pomáhá. No a určitě chcete vidět, jak v nich vypadám. No, co? Líbí? Neříkejte, že ne, prosím. A jsou to od značky Electric, koupila jsem je v jedné optice u Národní třídy, ale teďka jsem šla okolo a viděla jsem, že už tam ta optika není, ale určitě seženete i někde jinde. Tu značku možná znáte spíš jako sportovní, oni vyrábí lyžařský brýle. Tak,
Další věc, co mám v kabelce, jsou sluchátka. Konkrétně tenhle od Happy Plex, barva Rose Gold a je to ten typ ty pecky. Já nemám moc ráda ty špunty, mě vadí prostě, jak mi tam prostě mi vadí v uších. A tenhle jsou hrozně hezký, ta Rose Gold barva mě se hrozně líbí. Tak a další věc, co teďka nosím, už jak je hezčejc, hezky venku, jsou sluneční brýle. Tohle jsou Ray-Bany ze stránky EasyOptic.cz, která má skvělý koncept, hrozně se mi líbí, tam mají vlastně značky Ray-Ban, Vogue, Prada a takový různý, ale snaží se vlastně podporovat lidi v tom, aby nebrali ty sluneční brýle jako jenom takovou zdravotní věc, ale i jako módní doplněk a takový vlastně doplněk té osobnosti, protože jejich hlavní věc, že mají ty dioptrické brýle a pro lidi, co je nosí fakt denně, tak je to prostě strašná část jejich jakoby osobnosti a jejich vzhledu, takže by si lidi měli dávat trošku větší pozor na to, když ty brýle vybírají, aby fakt seděly jejich osobnosti a tak. No a abych se dostala k jádru věci, tak oni jsou vlastně e-shop, ale mají na IPáku v Praze i takový salon, nebo takový jakoby showroom, kam můžete přijít. Je to až ve čtvrtém patře vlastně té budovy. Není to úplně takový obchod, což je ale strašně příjemný, protože to není takový ten koncept, že tam přijdete a máte pocit, že pokud si ty brýle nekoupíte, tak tam tak nemůžete odejít, máte furt nějaký prodavačky jakoby za zádama a tak. Tohle je takový příjemný, ty brýle tam jsou všechny vystavený, nemusíte nikoho žádat, aby vám odemknul nějakou skřínku a tak. A je to fakt příjemný. A na e-shopu mají ještě takový zrcadlo, který funguje tak, že vy tam nahrajete svoji fotku a dá se tam vlastně na váš obličej ty brýle, můžete si je takhle jakoby vyzkoušet virtuálně, což je super, protože samozřejmě ty brýle jsou tam třeba od 1500 až do nějakých 5000. A takže si je chcete vyzkoušet samozřejmě, než si je objednáte. A taky mají jednu službu, kde vy vlastně si vyberete 3 dioptrické brýle, které chcete, nad kterýma třeba přemýšlíte a tak, a necháte si je domů poslat. Oni vám je pošlou v takové krabičce na 4 dny. Vy si je můžete vyzkoušet, poradit se prostě s rodinou, s kamarádama, který si máte vybrat. A pak jim je pošlete zpátky. Ta krabička už je vlastně předplacená, takže už jako nemusíte kupovat další poštovní. A celá ta služba stojí asi 180 korun. No a potom, když si nějaký z těch brýlí vyberete, zadáte si tam objednávku, že jo, samozřejmě ty brýle přijdou jenom s takovýma těma čirýma sklama původně a vy do té objednávky zadáte i, jaký chcete ty skla tam mít, ty dioptrie a tak. No a když si to objednáte, tak pak se těch 180 korun, co to stojí, vlastně odečte z té vaší objednávky, takže vás to vlastně ve finále nemusí stát vůbec nic. Což mi přijde strašně super pro lidi, co nemají šanci se do té Prahy dostat, jít si je vyzkoušet osobně. A mají tam fakt spoustu krásných brýlí a i super ceny. Takže se na to určitě mrkněte, easyoptic.cz. A teďka už k těm mým, já mám odtamtud sluneční brýle, Ray-Bany, tyhle z ty Clubmastery a už se nemůžu dočkat, až bude venku fakt hezky, že je budu moc nosit denně. Tak. A teďka už koukám, že mám v kabelce už jenom klíče. Tak. Mám tohle tu Eiffelovku z roku 2000, když jsem tam byla v 5 letech. A takhle vypadá ta kabelka vlastně vevnitř, má jednu kapsu. A teď nevím, jestli už jsem vám říkala, asi ne. Ty kabelky se prodávají na Zutu a my jsme o ní měli na blogu soutěž, která už je teda ale vyhlášená. Ale protože byl strašný zájem o tu soutěž, bylo tam snad nějakých přes 700 komentářů, za což vám strašně, strašně děkuju. Jste skvělí, že jste takhle aktivní. Tak jsme se vlastně s Zutem domluvili, že abychom vás potěšili, tak vám dáme slevu. Takže při objednávce na Zutu, když zadáte kód OJU Cup of Style, ještě vám ho napíšu do infoboxu, tak budete mít 10% slevu. A platí to vlastně, neplatí to jenom na věci ve slevě a na úlovky dne, který mají na Zutu. Tak a ten kód platí do konce března. Tak doufám, že budete mít radost, že ho třeba využijete. A to je pro dnešek všechno. Takže já vám děkuju za pozornost, doufám, že jsem vás úplně neunudila. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů jakýkoliv vaše postřehy, co vy nosíte v kabelce, co vy
si myslíte o těch věcech, co jsem vám ukázala, anebo co byste chtěli vidět v nějakém z dalším videu. Dejte tomuhle videu like, dejte nám subscribe a mějte se krásně. Uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj!